Krezo, zazvoň. Cože? Zazvoň. Cr, cr. No. Ještě jednou. Cr, cr. Anglie, prosím. No, tady Spojený státy, hele, já... Kdo? Um, Kdo? Když já ti volám... Jsi... Co já jsem přemýšlela... Jsi ty Indie? Víš, mě už to jakoby nevyhovuje. Ameriko? Mezi, mezi náma, já bych... Jakoby není to tebou, je to mnou, ale myslím si, že bychom se měli rozejít. počkej <laughs> jak jako rozejít, to se nemůžeš takhle rozhodnout z dekády na dekádu, tak si snad o tom promluvíme, ne? Já už to nechci řešit. Tak, tak já přijedu zítra, promluvíme si o tom, že to vyřešíme. Zítra úrovu. ne? Zítra, zítra, zítra je co se děje? 4. července zítra. No a co je jako? jakož července? Má jako grilovačku, Jaká Francie? Jaká Francie? Co se tam děje do prdele? Oh. Časopis Reflex uvádí podcast o historii sexu. Hodina děje pichu. Vítejte u osmého dílu Hodiny děje pichu, Terezo. Hodina děje pichu. Tohle bylo smyslně, ale takovým... Že jakoby, jo, povedlo po Jo, ale videu, jako ja? takovým zvrhlým školním způsobem. To bylo jakoby. potom zvonění. <laughs> wow, hm. dobře. Tak, o čem si povídáme dneska, Terezo? O otce, otcích zakladatelích, ježišme. Je to přesně tak? Jo. No jasně, no jasně. Víš, kdo to byl? Ne, pojďme se to dozvědět. Dobře, byli to frajeři, co založili Ameriku. Wow. Teda Ameriku, Spojený státy americký. Hmm? Re respektive uh, před tím, než existovaly Spojený státy americký, um, bylo takzvaných 13 kolonií, ovládaných Británií, pochopitelně. A tady 13 koloní mělo problém s daňovou politikou Velké Británie. Jako Gerard Depardieu jako Gerard Ako Akorát, že místo toho, aby... platit 13 koloní si pořídilo obří červený nos a odstěhovalo se do Ruska, jakoby. tak se rozhodli, že s tím budou něco dělat. Protestovali proti. Ty, daně se týkaly především čaje, tam byly jakoby, výměry, dumpingové ceny, tady ty věci. Protestovalo se proti tomu výrazně a dlouho a jeden z těch protestů je nejslavnější, říká se mu bostonské pití čaje, a.k.a. Boston Tea Party, mm -hmm. kdy banda lidí převlečených za Indiány, protože... Co tenkrát ještě mohlo. Tenkrát se mohlo, ano. Vzali prostě bedny s čajem a naházeli ho do moře. S jakým čajem? Prosím? S jakým čajem? No Csí, normálně byl... hodový pikvik, <laughs> jo, jo. Babl, bab, čaj. Ne, bubble tea, jasně, všechno všechno, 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 všechno čaj, co je čaj. Všechno tak čaj, do vody, jde. jasně. Takže tak, no. Uh, uh, no, pak tady máme jako další spouštěč uh, americké revoluce máme máme Bostonský masakr, což je ne maraton. Ne, to jsou dvě rozdílné události. Mm -hmm. Tohle je konec 18. století, tam Lidi neběhali jen tak pro nic, za nic, když jakoby na ulici. Zlatý čas. No, tam, když, když někdo běžel, tak si věděla, že z nějakého důvodu někam pospíchá. Že se něco děje. Jako. Jo, něco se děje, mm. jo, jo. Takže tak, no. Ne, ne, nezastavovali ne jako ne, ne, a... ne. Odkloníme prostě všechny dostavníky na jinou ulici, for no fucking reason, jasně. No, a vyhlášenou, vyhlášenou válku Británii a vyhlašuje se nezávislost. V roce 1776 se podepisuje takzvaná. Deklarace nezávislosti 4. července, eh, schodou okolností to vyšlo na grilovačku právě. A deklaraci nezávislosti podepsalo... Už hezky teplo. <laughs> tak to počkrábnem tam, když už <laughs> no. přivezte nějaký maso a, a ženu vemte a, a počkrábnem to tam. Eh, no a podepsalo to 39 lidí eh, a všichni jsou nazýváni otci zakladateli. Mm -hmm máme 39 otců zakladatelů. Z nich je samozřejmě sedm hlavních, těch nejznámějších. To je pochopitelně George Washington, John Adams, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin, Alexander Hamilton, Jonah Jay a James Madison. Ta sedmička nebyla něčím speciální v tu danou dobu, akorát se výrazně podíleli, měli lvý podíl na úspěchu jednak té války za nezávislost a jednak potom budování toho státu v těch následujících dekádách. Takže ta sedmička se uh, sformovala jaksi zpětně až v historii v podstatě. Jo. Je to, je to jako už máš jako skupinový projekt ve škole a, a je vás tam co 40, asi 7 lidí odvedou veškerou práci, tak takhle to bylo. Jo, mhm. jo, tak. To rozumím. A, Válka za nezávislost je celá super fascinující od samého začátku, protože, jak jsme správně říkali na začátku, Francie do toho byla zapletená. Um, hmm. <laughs> velice francouzské. Ano. Byly. Um, uh, já, já miluju třeba bitvu o, u, u Bunker Hill uh, kolem, kolem Bostnu, uh, protože tam padla jedna z mých nejoblíbenějších hlášek vojenské historie, což je nestřílejte, dokud neuvidíte běl mojich očí, což je super hustý. Uh, Mimochodem, u Bunker Hillu nebojoval nikdo mm. z nich, z těch ani sedmi, ani 39. třiceti. Jakoby. Není to ničím speciální, ale amici si to vždycky jako mýty jako ty Founding Fathers. A právě co zakladatele Founding Fathers dneska budeme probírat a podíváme se na jejich um, nejzajímavější sexuální eskapády v podstatě. Konečně, jdeme na to. Mm -hmm. Náš první, naše první zastávka je gentleman, který se jmenuje Guvernér Morris. Tak se jmenuje, Terezo. Jmenuje se guvernér Morris. Víš, že někdo pojmenoval své dítě vážně ambiciozně? Mhm, mm to. Tak. Pojmenoval by si své dítě guvernér? Jako Arnold Schwarzenegger. Jako, jako že bys ho měla se Schwarzeneggerem a jmenoval by se Arnold? Nebo, nebo by se tvoje dítě jmenovalo Arnold Schwarzenegger něco ještě? No, jako by nás jako rodiče úplně ambiciozně nepojmenovávali. V mostě, v mm. mostu. Mostě, mostě, nebo? V Mostě? V Mostě. Žiž. Já nikdy nevím, Jsou to pořád. Takže mm. takže kdyby se tady guvernér narodil v Mostě, tak se bude jmenovat Čížník Kucha... Moris. Kucha... <laughs> Čížník Moris, jo. Velice ambiciozní. Mm. Mm. Guvernér Moris byl uh, senátor, byl to ministr a autor preambule ústavy, což je. Preambule je uh, hypování ústavy v podstatě. Mm -hmm. Je to text, který přečteš předtím, aby věděla, že bude štít něco hustého teďkon. Že tak? Moris je slavný tím, že byl velký sukničkář, neustále si držel desítky milenek a často od nich na kvap utíkal, když přišel manžel a při jednom takovém útěku vyskočil, vyskočil Terezo z okna a přijel ho koňský povaz. Protože... Se nerozhlídnu, nebo... No ano, protože se ne... A tady máme poučení pro pro ten letí. No, že ho přijel koňský pomoc, ale nezemřel, ale uh, ošklivě mu to přilámalo nohu. A protože byl... Uh... V nějakém zapadákově, kde neměl svého osobního lékaře, tak sehnali nějakého místního doktora, ano. který, přestože ta noha šla zcela evidentně v pohodě zachránit třeba s víš, sádrou nebo něčím, jakoby, mm. tak, tak mu ji prostě uřízli a dostal dřevěnou nohu. A i s tou se potom belhal po všech ženách v okolí a, a tretkal s nimi i nadále. jakoby mm. a, a i s ní potom, jako si od těch žen utíkal. Nebo jí tam nech, to, to, jsem nenašel, jestli jí tam jako... Že by jí tam nechal, tu nohu. Jo, že, jako, no, že přijde manžel domů a vidí dřevěnou nohu a hned tak ty co jedna. Jakoby. A tak záleží, jak, jak vypadala ta dřevěná noha. Víš, jestli byla opravdu jako udělaná jako noha s chodidlem, anebo jestli to byl třeba jako ten pirátský, pardon, ten pirátský, víš, jenom ten pahýl, že si smohla. Že můžeš tvrdit, že to je noha od stolu. Jo, jo, jo. <laughs> On a Emily, teď my máme úplně jiné nohy od stolu. No, to no, je že kejklá prostě, jako, no, jasně. Hm. No, takže, takže dřevěná noha. Jistou dřevěnou nohou dělal ministra pro Francii, což je v podstatě pozice velvyslance francouzského, protože mm -hmm. právě díky tomu zapojení do války za nezávislost Francie s novopečenými Spojenými státy se totálně milovali. Je slavný tím, že během toho, co byl ve Francii, měl poměr s jistou francouzskou spisovatelkou a chodil za ní píchat do louvru. Na tom je zajímavý, že jsme v období jakobínského teroru, takže zatímco se doslova venku pod oknem lidi popravují, tak on má sex v louvru. Jestli jsi, jsi někdy viděla jakoby víc, víc do široka otevřený sociální hmm. nůžky. Jakoby. Ne. Je to jako jít si sednout do prostřed eh, mostu a jíst kaviár prostě. Teď mi je to teprve. <laughs> Teď mi to teprve došlo. Hmm. Jako, jo. <laughs> Jinak v 57 v letech si vzal svůj služebnou, poměrně mladou. Um, zemřel v roce 1816 a zemřel proto, protože um, uh, si strčil velrybí kost do penisu. Jako katedr, jaksi medicínsky. Jo, tam již něco prostě dráždilo a tak se rozhodl, že, tam, že to, proš... tam to prostě tam prostě jo. prošťouchne. prošťouchne. Jako by. Aha. Což jako po zkušenostech který měl tady ten frajer s doktorama, jakoby se to dá pochopit. Jo, no. jakože kdyby šel k tomu, tak dostane další dřevěnou <laughs> jo, třeba. Jo, bolí no. mě rozkročit. No tak <laughs> od kolene tentokrát. Mhm. no, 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 no. Tak, no. tak to byl guvernér Morris. Ambiciozně pojmenovaný člověk. To přijde, i když se snažíš když máš sádru a snažíš se poškrábat jakoby pravítkem něco. Tak, takhle mi to přijde, že by se to dělalo. Mm -hmm. Já vážně doufám, že to tak nefunguje. <laughs> Další na řadě je Thomas Jefferson, třetí americký prezident, hlavní autor Deklarace nezávislosti, první ministr zahraničí, um, Ohromnej zastánce humanistických ideálů. Um, uh, velká postava osvícenství, svícenství, uh, velký socialista na svou dobu, obzvlášť, jakože um, tvrdil, že všechny děti mají mít přístup ke vzdělání stejně, podporoval chudobince, um, uh, snažil se o zlepšení zdravotnictví. Jako jsou to hezký nápady, ale vlastně jako... nefunguje to doteď. Že? Nic z toho se si... Tam není. A, a mít si řekli hezký, ale, ale spíš ne. ne. Spíš, ani za 250 mm, mm. let spíš ne. Tak, no. A nebude. Nebude ani jako. No, mm. no. um, Podporoval francouzskou revoluci, pochopitelně. Um, taky tam mimochodem dělal velvyslance nějaký čas. Byl pro zrušení otroctví. Hmm. Um, a zároveň tady s tím uh, zdědil po svém Tchánovi ohromnou plantáž se spoustou otroků, který nikdy nepropustil, ale tak. Uh, tady se, um, proč o něm bavíme v hodině děje pichu, je uh, to, že je tady takzvaná Jefferson Hemings kontroversy. No. Protože uh, Jeffersonovi umírá žena, když je mladá, třeba ve 33, jakoby. A uh, Jefferson uh, bezdětný a uh, uh, slíbí na smrtelný posteli, že už se nikdy neožení, a dodrží to. Mm -hmm. A nabrkne si uh, mladičkou, jakože 14-15 let mladičkou, otrokyni, která se jmenuje Hemings. No. Co je na tom uh, mimořádně zajímavý? Hemings je Černoška ze čtvrtiny. Jenom. No. A její otec je Jefferson Tchán. Khan protože Jefferson měl taky ženu, která mu umřela za mladá a našel si otrokyni, se kterou se bavil. A, takže Jefferson v podstatě chodil se dvěma dcerama tady toho gentlemana. Jakoby. No. Je tak. Proč jsou slavný tady Jefferson Hemings? Protože oni spolu odjeli do Francie, právě na nějakou politickou práci. A ve Francii otroctví nebylo, takže ona měla statut svobodného občana a mohla odejít. Mm -hmm. A padla mezi nima domluva, že ona s ním zůstane a vrátí se s ním do Spojených států, kde bude znovu otrokyně. Ano. Ale jakýkoliv dítě, který spolu budou mít tak po dosažení 21 let dostane statut občana Spojených států a bude svobodný. Mimochodem, ty děti jsou černý ze 16. Ne, jakoby, jo. A stejně do těch 21 dřou na tom poli, než dostali ten status. Jako. Do kolika? Do 21. Kolik se jich dožilo 21? Uh, celkem šest dětí a dožili se dva. Jo, takže to je, víš, že ona přišla a říká, ale moje děti jako v 21 budou a on, v kolika? Jo, jo. V 21. V jedna, no, jo, to víš, že jo. To víš, že jo, není problém. Není problém, Ona no. úplně blbá. Úplně. <laughs> oh, takže tak. Um, uh, do dodnes uh, v podstatě vědou o tom, jestli byl um, Jefferson z Ruda, nebo naopak uh, absolutní jako patron osvícení, uh, těžko říct. Uh, sám Jefferson je zajímavý tím, že na tyhle rozpory mezi svojí politikou a tím, co osobně dělá, upozorňuje ve svém psaní. Ale to, že na to upozorňuje, neznamená, že by s tím jakoby někdy něco dělal, v podstatě. Máme my někoho takového v politice? Někoho, kdo říká něco a dělá něco úplně jiného? Hm? <laughs> uh, když se takhle rychle zamyslím? Jo, jo. Každý. Ne, úplně každý. Tak, máme na řadě velice nudného, ale musíme ho zmínit, George fucking Washington, <laughs> generál britské armády původně a, samozřejmě první americký prezident a podle všeho dobrý člověk. Tak on byl neplodný, nebo buď on, nebo jeho žena Marta byly, byly, neplodný, nikdy neměli děti. Byl jí údajně celý život věrný a měl jí docela rád. Jediný, co je tady jako trošku zajímavé, je, že měl celoživotní vztah platonický s jistou Sally Fairfax což byla bohatá šlechtičná, se kterou se znali ze svých nácti, jakože ona byla třeba o dva roky mladší, on bylo 18, bylo 16, ale nikdy se nemohli vzít, protože ona byla příliš bohatá a on byl pouze obyčejný důstojník. Jediný, co tady možná stojí za zmínku, z tohohle dějepich pohledu je, že byl svobodný zednář, velice slavně byl svobodný zednář a zednáři měli v Americe v téhle době ve zvyku během svých rituálů napěchovat muže na kůl. Ale ne jaksi konvenčně, jako Drákula styl, ale normálně posazovali na dřevěný dilda. Takže je možný, že byl prostě Martě věrný, jenom protože se vyřádil na tady těch, víš co, sedáncích. <laughs> sedáncích. <laughs> <laughs> uh, jo, a Britové o něm tvrdili, že uh, v rámci propagandy, že Washington je žena. Že to je crossdresser. Že to je žena oblečená jako za muže. Jo, Aha. jo, je tak. Um, a z toho vychází... No, určitě i... určitě jako by to byla prezidentka, jako kdyby to byla ženská. Nikdy. mi se nemají... Ne. No nevíš, kolik amerických prezidentů byly ženy ve skutečnosti. Co, co ty víš? Jako, jo. Jako co, viděla co jsi někdy Lincolna? Myslíš si, že takhle někomu rostou si? To vypadá nalepovací, velice nalepovací. To uh, no, tady slav, uh, známe slavný obraz, kde Washington překračuje řeku Delever, jmenuje to Crossing Delever. A... <laughs> aha. <laughs> aha. Aha, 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 Takže tak. Uh, jo, a zajímavý... Uh, uh, Tvrdí se o něm, že měl dřevěný zuby. Je to stejný jako ten pán předtím s tou nohou? nebo? Uh, jo. mi uh, se zadřela tříska do palce u nohy, takže dostal dřevěný zuby jo. od někoho. <laughs> ne, oni se mu velice brzy, jako od jeho dvaceti třeba. A tvrdí se, že měl dřevěný zuby, ale neměl. Měl je ze zubů, že jo. Mhm. Jo. Ano, ano. Z těch zubů, přesně Z těch. tak. Zubů. No a... Teď jdeme na, na největšího kulišáka tady té tady sbírky a to je Benjamin Franklin. Benjamin Franklin byl diplomat a vynálezce. A on z toho vynalezl spoustu, ale nikdy se nenechal nic patentovat, protože věřil, že všechny ty vynálezy patří lidem. Projdeme si jenom ty nejzajímavější: Pleskosvod. Uh, pravděpodobně po prokopu Divišovi. Mm -hmm. ale nezávisle na něm dobrovolných hasičů byl vymyslel. Já, já jsem si zrovna říkala, jako bych na to vymyslel dobrovolný hasiče. <laughs> mm, no. Ploutve na ruce. Někdy <laughs> bys měla pocit, že překračuješ mácháč nebo deliver pomalu. Tak, um, tak ploutve na ruce, bifokální brýle, houpací křeslo, skleněnou harmoniku a pozor, a pozor, Přenosný katetr. Konečně. Jo? Konečně už si nebudeme muset strkat velmi do penisu. Jo. Já si myslím, že to bylo přímo inspirované. Jako by je je to přenosný, že to je pro lidi, víš, že jako by si ho můžeš Jo. Ne... Ne... <laughs> prostě pučit a... <laughs> Nemáš to zabudovaný do stěny, jako no. ne... postavte se k tomu a ono... Ne, ne, ne. To ne to má do kapsy prostě. Hm? Podobně jako všichni ostatní, evidentně v téhle době byl velvyslancem ve Francii v té době. Uh, byl to jeden z pěti lidí, co vytvořili ústavu, takzvaná Committee of Five. Um, taky je to pravděpodobně uh, OG toho uh, já se nemusím učit, tady ta a tady ta slavná osoba taky nedostudovala. <laughs> ano. On, uh, tady uh, Benjamin Franklin strávil pouze dva roky ve škole. Jako aktor. Jako a Benjamin Franklin to potom Ty někam dotáhl. Jako aktor. <laughs> jako <hektor. laughs> ano, a za, za dva týdny, až budeme natáčet, tak aktor přijede a napálí nás. Jo, jo. Jo. <laughs> Taky je známý tím, že navrhl první americkou penny. Hm? Ne tu penny. Snad. Nebudeme mluvit o Michalu Davidovi? Jo, tuhle peny. Ty si myslela, jakou peny si myslela? Já jsem myslela tu peny uh, z Teorie velkého. Jo, Big Bang Penny. Mm. Ne, tak já jsem myslel... Jakou Penny s Michalem Davidem, že jo? Ano, máme. tak mm. to ne, to ne, to ne. První americkou Penny. Uh, By docela šlo k těm dobrovolným hasičům. Něco tam s tím jako ladí, je to něčím jaksi podobný. Hm. Zajímavý je, že když sloužil v Paříži jako velvyslanec, tak byl modní ikona Paříže a lidi chodili v oblečení podle něj a říkali si Franklinites. Zrovna je, zvláštní, jako v té Paříže. Je, věď? je, Je to trochu. Centrum jako, módy si myslím, že to bylo vždycky. Jo. Je to jako když přejdeš do Itálie a radíš jim, jak mají dělat pizzu, jako třeba, nebo víš co, do Japonska jak říkat jim, jak se dělají katany, nebo do Německa, aby si. <laughs> víš co, radit Němcům, jak... Vyrábět auta. Vyrábět auta. To je to, čím jsou Němci slavní nejvíc. Tak. Automobilkama. Ano, jo. ano svýma automobilkama. Uh, Benjamin Franklin velice slavně napsal uh, esej Advice on the choice <coughs> Advice <laughs> Advice on the choice of mistress kde radil mužům, jak se vybrat milenku. A píše tady o starých ženách. Cituji. Neriskují žádné těhotenství, jsou velice vděčné za pozornost mladých mužů. A teď cituji. Co se týče oblasti od pasu dolů, jsou k nerozeznání od mladých žen. Mě zajímalo, jestli k tomu něco budeš mít ještě. Jakoby. Mě to dává naprostý smysl. Jo? Hm? Tak jo? Já to nemám tak prozkoumaný jakoby. No tak. E, byl u těch žen velice populární, nejenom u starých žen, ale i u mladých žen, ale jako velice populární. Občas totiž máš v historii někoho, o kom se tvrdí, že byl miláčkem žen, ale znamená to, že znásilnil hodně žen. On byl vážně oblíbený. E, byl taky velkým fanouškem červených uliček a bordelů, pochopitelně. E, co začíná být trošku vošajslich, je, čím byl starší, tím si vyhledával mladší ženy, Uh, ale pořád byl považován za mimořádně atraktivního. Um, Pravděpodobně tím, že byl prostě sečtělý a, a, a mimořádně vtipný a chytrý a briskní. To stačí, no. No, no. Zaplať za to, ty um, Pravděpodobně byl v Londýně členem sex klubu, který má nejvíc cool jméno na světě, mělo to Hellfire Club. To je cool. Jo, je to jako něco z Matrixu. Jo. Mm, tak. No, v tom Londýně... Myslí, že jsi tam taky sedal? Já doufám. Hmm ukradli tohle tajemný tajemnou znalost zednářů, jakoby by i pro nás plebs. Jako. Uh -huh. uh, v Londýně je známý ještě jednou historkou údajně svedl nejdřív bohatou vdovu a pak její 18 letou dceru. Pravděpodobně během jednoho víkendu. Tak. Uh, stejně tak je známo, že měl poměr s kamarádem milenkou, spoustu svých osobních vztahů rozmetal tím, že někoho vojel v podstatě. Mm -hmm. Měl 15 mimo manželských dětí, ale ženat byl. Byl 44 let ženatý se svojí manželkou Deborah Reed, kterou, jak jistě chápeme, konstantně podváděl. A podle některých historiků se oženil jenom kvůli tomu, aby měl koho brát na orgie. Protože občas musíš, přij, musíš přijít s plus jedničkou a. Takže je dobrý mít ženu poblíž. Jo. A Jinak k ní si moc respektu neměl, protože v roce 1774 Debra umírá na mrtvici. Franklin je tehdy v Evropě a odmítne kvůli ní přijet do států, takže ona zemře prostě někde, někde v Pensylvánii sama. Jo. A ani za života jako by k ní neměl moc. Jednou o ní řekl, že vypadá jako korbel od piva. Já jsem jako si googlovala, jak vypadal Benjamin Franklin. Mm -hmm. A jakoby nevím, jestli by měl úplně šejmovat jako. Já nevím, jestli je to, možná jenom jakoby často stála jednou rukou v bok hmm? a nosila šaty široký nebo něco takovýho. Benjamin Franklin, on má vlasy na hejmu, že jo? Jo. A, a má takový ty brejličky. A já jsem viděla ale i jako po, portrét, kde ještě vlasy měl a vypadal jak něčí teta prostě stará. <laughs> To dělá, to, dělá, ta bledá tvář a, a, a ty, a ty rty, jakoby, který jsou jo. často zvíř. No, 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 Za zmínku stojí to, že John Adams, druhý americký prezident, což je frajer, který hájil u soudu britský vojáky, který způsobili bostonský masakr, což je vážně hustý. ten nemá nic zábavného u sebe, víme o něm jenom, že byl hrozný suchar a puritán, proto k němu nic nemáme. Zajímavé je Benjamin Rush, to byl občanský lídr z Filadelfie, významný psychiatr, kterému se říkalo pozor. Mr Pouštěč Žilou, otec americké psychiatrie a americký Hippokrates. A já si myslím, že by se měl říkat doktor Buff, protože jeho revoluční metodou, kromě zaškrcování pacientů a pouštění studené vody na hlavu. Bylo to, že strašilo svoje pacienty a lekal je, aby dosáhl jaksi dobrých výsledků v podstatě. Tak. Co se tím léčí? Kromě teda škytavky, jako nic jiného mě jako nenapadlo. No myslím, že tím léčil třeba kardiaky. Jo. Jakože víš co, ráno máš pět kardiaků pacientů, jasně, párkrát vyděsíš a pak nemáš pacienta se srdeční poruchou už. Benjamin Rush proto ho zmiňujem, tvrdil, víš, jako moderní lékař, že se způsobuje tuberkulózu. Uh, a je to zakladatel Dickinsonovi Dickinson college. Uh, no, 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 přesně tak. Přesně tak. Uh, máme tady uh, poslední uh, dva founding fathers. Ani jeden není oficiálně zakládající otec, no, otec zakladatel. Není z té 39. Ale uh, je dobrý je zmínit, protože jsou... Uh, První je Frederick Douglass, což je uh, afroamerický politik, jeden z prvních. On se narodil až začátkem 19. století, ale je o něm říkáno, že je the black founding father. Uh, na tom je zajímavý z našeho pohledu to, že byl v podstatě výsledkem uh, produktem znásilnění, protože byl napůl bílej a napůl černej. A pak je tady zajímavá postava. Benedict Arnold, což byl frajer, který bojoval za Američany během revoluce. A byl to v podstatě druhý nejlepší velitel té nově vznikající americké armády, byl Washington a Arnold. A pokaždé, když se mu něco podařilo, dobít pevnost, porazit Brity, cokoliv, tak si někdo jiný připsal jeho zásluhy a jeho to trápilo tak dlouho, až se rozhodl, že změní strany. A dodnes je v Americe vnímaný jako ten zrádce. Jako my máme Čurdu, tak oni mají Benedikta Arnolda Aha. v podstatě. A po panu zrádci Benediktu Arnoldovi je pojmenována sexuální praktika. A je to... Mně napadly teda vejce Benedikt. <laughs> s, s holandskou. Jo. jo. <laughs> Není to, nemá to s tímhle nic společného, bohužel. Takže když chceš někomu provést Benedikta Arnolda, tak ho musí mít penis ta druhá osoba, který to provádíš. Um, dáš mu handjob, s tím mu vydrandíš karla a on ti jakuluje do ruky a ve chvíli, kdy máš jaksi nabito v dlani, tak ho prostě flákneš po ksichtě jako. A to je Benedikt Arnold. Hmm. <laughs> no. Mhm. To je zrada. Je to zrada, přesně je to zrada. o tom to je. No. No a rovnou se tě zeptám, Terezo, když je po Benediktu Arnoldovi pojmenována tahle sexuální praktika, jaká další sexuální praktika by měla být pojmenována po rané historii Spojených států? Když jí chrstneš čaj do ksichtu a pak ji zrychtuješ tak, že už se z toho nikdy nezvedne, a.k.a. na George Washingtona, když se uděláš do kondomu, ale řekneš, že se ti protrhl, a.k.a. Dr. Buff na Benjamina Raše, nebo takzvaný Full House. Tak když svedeš matku, její dceru, pak neteř dvě slušky, babičku a synovce, který trochu vypadá jako žena, jak je i na Benjamina Franklina. Se líbí, že v dalším díle máme něco jako bez pokru, jak jsou tam indiáni. A jo, jo. Aha. Takže já dávám full house. Vítečně, vítečně. A máš pravdu, samozřejmě. Yes. Tak. Jaká by byla nejoblíbenější podkategorie jednotlivých otců zakladatelů? To, u George Washingtona muž se vážně vypomiluje se svou ženou. To zabeh u Thomasa Jeffersona starý muž ojede letou černošku. Nebo zace u Benjamina Franklina náhodné přehrávání. Je to náhodné přehrávání. Je to rozhodně náhodné přehrávání. A poslední otázka dneška, Terezo. Jak by se jmenoval pornofilm, který sleduje zrod Spojených států amerických. Za A. Nestříkejte, dokud neuvidíte bělmo jejich očí. Fuj. Za B. Sedm statečných vojede do zadku celé imperium. impérium. A nebo za C. Otci nakladatelé. <laughs> Je to za C. Je to za C. Mm. Je to za C, Terezo. Terezo, my běžně, když končíme díl, tak už máme vymyšleno, o čem bude další díl. Ale dneska to neplatí. Dneska je to dobrodružství. Chceš vymyslet teď tady na místě, o čem ne. bude tenhle díl? Ne. No Necha, tak... Nechám se překvapit stejně jako posluchač. Dobře, tak za týden s překvápkem. Tak za týden. Právě jste doposlouchali podcast Hodina děje pichu. který najdete každý týden na webu Reflex.cz, YouTube a všech hlavních podcastových platformách. Díky, že nás posloucháte a sledujte náš Instagram Hodina děje pichu pod.